Ahoj, my jsme tady s další oznamovačkou cen do naší soutěže o cover týdne. Tentokrát budeme mluvit o věcech, které nám do soutěže věnovalo vydavatelství krev. Haldičku, co tady máš jako první kousek? Tak jako první kousek tady máme parťáckou romanci s Deadpoolem a Spidermanem. Je to vlastně takový bromance příběh, kdy vlastně Deadpool má kontrakt na to zabít Petra Parkera ale neví, že Peter Parker je Spider-Man, no a tak se tam hašteře, je to takový jako vtipná, prostě jak jsem říkal, bromance a já si myslím, že je to docela jako fajn. Takže určitě dobrá cena. Pak tady máme další Marvelovku, je to první book, Doctor Strange, Cesta podivných, píše to Jason Aaron, což už samo o sobě je záruka kvality. No a poslední věc, kterou nám krev do, do soutěže dala, to už není od Marvelu. No, je to Batman, já jsem Godhem a je to takový náš oblíbený oslý můstek, jelikož za, mám pocit, týden nebo nevím, prostě brzy vyjde znovu zrození náš nový pořad, nebo jak se říká, brand, tak. a budu tam já a Vojtěch Rabiňuk a budeme mluvit o. Českých v komiksech, co tady vycházejí, a řekneme si něco o nich víc a první, čím začínáme první díly, vlastně o Batman Já jsem Kodem. Takže se určitě těšte, pořádně to probereme a řekneme vám, řekneme vám, jestli to za to stojí nebo ne. Samozřejmě ještě, ještě zmíním, že bude také vycházet neznovu zrození, kde se podíváme i na anglicky vycházející v komikse, takže se určitě těšte, bude to paráda. Tak jo. Takže my jsme vám tady představili i naše nové brandy. A my v první řadě děkujeme Krvi za to, že nám přispěla těma, těma hle hezkýma cenama. A na vás se je jenom dál hlasovat v kavru týdne. My už se postupně přehupujeme do té druhé půlky, nebo spíš už jsme se přehoupli do druhé půlky hlasování, ale pořád máte šanci tyhle ty parádní věci vyhrát. Jo. Takže soutěžte, hlasujte, palčíkujte, a sledujte, sledujte, lajkujte, odebírejte všechno. Všichce a buďte nás punk jako slovo boží. Čau.